Να και να το τρίτο τώρα στο είχα να μοντάνα να μην επιθυμηθήνω για το Φράγκα. A teď vám něco zaspívá a my budeme tancovat, jo. Jako sexy. Takže... Tak jdeme na to, jak se to dělá. Tak. Jak tak, no a tak otoč, ne, pak takhle. Otočka a pak... Tak tak, jo. Tak otočka a takhle. Hana Montana. Tak jo, tak jdeme na to, brácho. Kdo se nadělá nic jiného, nevadí, dobře. A tak si. Bum, bum, klap. Tak si dám, bum, bum, klap. Oh, wow, we do. That's like Chelsea. I'm a man. I'm a man. No, v jiných epizodách. No ano.